Tak, teď to bude masakr, no, zase. Bude asi hodně lidí, co? Jo. Dva týmy, podle mě. Bojte se? Ne. Kdo se bojí, nespí do lesa, hele. Jde do toho dřevěnýho velkýho, ale. Pod kalfou už je dole v baráku. Mám to cítám. Tak doufám, že má zbraň. Hádej, jo. Nemáš? Ne. Vydrž. Po něm střílím. Ne. Vydrž, vydrž. Jo, okej, můžeš tam. Nice, good job. Já jsem nějak karku, jenom. Že co? Jsem já tady. No potom borcovi. No dorážel. Kurva, s ním vysvětši než rozumím, no. No pro záchranář, vole. Kopina 11, vole. By nás vysypal všechny, vole, byste čuměli, vole. Já jsem, no jako já jsem vzal tu karku, co tam byla a vysvětě jsem jako lezl na střechu, no. Já jsi to viděl. A mě nešlo to. Ale auto bez motoru před náma, upro. Najdi nás. Jo. Jeden tam leží, dva jsou jenom. Okay. Jo, bylo. Dva jsou jenom. Musí počkat, tak já tam budu za 20 sekund. To už bude mrtvý. Okay. Teď jsou stakli za balíkem. Okay. Kalufa, nesmí nám utíct teďka, jo? Už, healuju. Jdou pro auto. Ten balík přejď. Aha. Ok, den. Já jdu, do toho lesa. Ten dostal tady dole. Já jdu do toho lesa. Les, no clay. Takže ve smoku jsou, tady jsou, na žlutý dva. Nice. Mizí smoky, jo? Jo, mizím tam. Odjíždí, bez kola. Je to klej, ne? Je mrtvej? Jo. No, oba dva jsou na kole. Tak kde bej? Asisty. Lučí transportor měli. Au, u mě? Jo, z dálky. Ale já nemám heal, tak já to nemůžu. Jeden dole. To si play. Ve skladu. Zára dostávám. Z červenýho mě střílí. Jeden je skoro knock. Pacha, bez skoro na modré taky. Ok. To uvidíme to. Jediná. To je storo, někdo musí být, ne? Jo, je tady. Ok. Okay. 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 Červená nok, jo, dole. Ten mě. Jsou tam tři. Tři? Jeden nok, hej. Beru náboj a jdu. Jeden za, mám full blood. Máš jeden nok uvnitř? Mám full mlíko pořád. Můžu je vygranátovat, mám toho jebu. Pojď ho, dá slok teda, pojďme. Jo, jo. Za barákem. Nok. Kurva. Jen nahoře i dole. Jo, healuj se.
přede mnou. No. Vyskočí. Ještě na nogu mě další. Prtej. Nice. Kde je kalfa? Na hajzlu? Co tady děláš? Sadí! Čekal jsem, až ti fantuci zvedne, až ti zvedneš ty mě. Aha. Jaká nám má potřebu? Nice. Můžem. Oni dostávají z vrchu, ne? Třeba mi nasraní, no nevím proč. Poklej. Nice. Flash. Ještě dva tam musí být. Jo, jo, jo. No, jednoho zabili oni. Jo, to ještě. Jsem na kole, víš? Ne. Takže mě dorazili. Nejsou další smoky, modrá marka. Jo, takhle. Jo. To budou další borci běží přes... Tady přes... u toho stromu jsou, u toho stromu. Už běží do zóny. Kde? Já vidím. Moje marka běží dolů. Barvarskej, barvu. Modrá. Tak jeden. Žlutá ještě za stromem. Za stromem dostal. Okay. Nice. Nice. A teď tam půjdu přes silnici, no. Macha, ti půjdu tady, přes vodu. Jo. Musí jít přes ten open tady. Co nejdál přes na od nás jdou. Jo, už jdou. Marka. Druhej. Mrtvý jeba. Vole, tam nevidím přes ty stromy. Se netrap. Jsou mrtví. Kurva práce. Je. Debilně si... Dobře, dostávají hrozný sajgo. Neběží doprava. Jeden nás najíždí na close. Venku. Nice. Za zónou. Žlutá. Pokoj. Ty. No, to jste vysadili? Jo. Ten nic neměl, ne? Nevím. Tak ještě tam jeden musí zůstat někde. Jo, běží. Běží, no. Asist. Asist, wow. Další borec běží, modrá, oranžo. Má jedno. Jsem rozdělal někoho. Oranžo, sorry. Má jedno. Dostal na zónu, aha. Kolik lidí? Tři ještě. Před mnou běží borce nová oranžová. Měl jsem jednoho. Druhej běží s šutrem, oranžová. Ok. Nice. Ještě jeden tam bude a last nevím. Někdo střílí tlumičem po mně. Kill. Ještě jeden tady krosuje doprava a last nevím kde. Máme taky no. Ale dám, nevidím. Pojďme. Au. Jo, na kraj zóny, na oranžově. VSS-ko tady lítá. Stahuji, jak nemám vestu. Boostuju se. Necháme chvilku vydechnout a pak to na to asi... Zase dostávám. To není... Jo, on je úplně nahoře, kalfa! Úplně nahoře, bacha. Jo. Já jsem dostal 5, nejdu na držku, no. Já tam nevidím, nevidím. Byl tam nahoře. Musím do zóny za 15 sekund. Je full open, oranžová. Jo, je tam. A tak. Jeden je, a jeden... Ten běží totálně open. A druhý na demo, jo? Pach na to. Oba dva jsou takhle, jo? Oranžová lajna. Bíže, jo, tady běží. Markuj. Ty jsi dal Marku, ne?
modrá, modrá. Je tam, běží tam typu. Zas dostal. Kámo, já mu dal dva hity. Dobrý, dobrý. Stromem. Hej, ten strom. Jsou dva už nejenom, nebo tři? Jo, dva. Ne, tři? Tři jsou. To glíčko a za stromem. Strom dostává. V oběhně si ho vysprává ten strom. Plně nemůžu jako no, ale... Cípni pičouš! Budeš mít kalafa tady, jo, na oranžovo někde. Mě na plus. Máš ho? Poslední je tamhle. Dostal. Na šetru na žlutý. Vestu. Přijde mi náboje. A tam naházíš molotovy a v pohodě. Ačkej, co vyhodím, M-ku vyhodím. Kalafám za chviličku. On ho hned zvedat, ne? Bejte ten mrtvej. Před kalafou. Jilo, se tam vidíš okolo. Vidíš tam pravo. Jut. Viděl jsem ho. Jo, naši máme. Jseš dobře slepý. Já ho neviděl. Já se dělal na ty kyrny. On si lehl, no, debile. Tak tohle bylo naši napínavý, vole. Byla, no. Celo. Já jsem nemohl nic trefit, mě začala klouzat ruka na tý myši. Brbe. Brbe. Co tu damage, halo? No nic, no. Kalfo, prostě klasický play. 3 tisíce? Přes 3 tisíce máme. No, máš 18 a 5, 22, 23 kilo.